Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer. Vítám vás opět u poslechu pravidelného zpravodajského pořadu Geopolitan studia Berlín Svobodného rádia. Tak, než se dostaneme k dnešním zprávám, tak jen krátký úvod. Samozřejmě nyní přichází doba, kdy se nám udělalo venku hezké počasí, budou dovolené, bude všechno a politici nám dají trošičku oddechnout. Dneska jsem se dozvěděl z politických německých kuloárů, jak se říká, že tato takzvaná idylka potrvá pouze do podzimu. Na podzim si pro nás politici připravili další uměle vytvořené krize, které samozřejmě budou mít ne moc hezký dopad na nás, na všechny, a bude jenom na nás, na občanech, jak a jak dalece a kam až necháme politiky zajít. Již nyní v Německu německé ministerstvo zdravotnictví v čele s Karlem Lauterbachem samozřejmě začíná opět vyhrožovat s obrovskou koronakrizí a koronavlnou, která má přijít právě na podzim. Nejdříve to byl Deltakron a nyní už je to teda jenom Delta a že to bude hrozný a tak dále a tak dále. Takže samozřejmě musíme se i přes to léto, které bude snad tedy, nebo myslím, že určitě, takové uvolněnější připravit na ten podzim. Tak, to je na úvod a nyní k přehledu dnešních velice zajímavých a důležitých zpráv. Tak, já jsem si pro vás připravil, jak jsem avizoval na sociálních sítích, zprávu, kterou považuji za velice důležitou a nenašel jsem ji vůbec nikde v žádném z evropských mainstreamů, a tou zprávou je, co se chystá udělat Rusko. Takže já ty zprávy tady popřeskáču a začnu tím Ruskem. Rusko se chystá vystoupit z WTO a WHO. Do ruského parlamentu byly zaslány již návrhy na ukončení členství v těchto mezinárodních organizacích. No a další zprávu tady máme potom z Německa. Německý bioprogram nezávislý na USA, zapojení německého Bundeswehru do biologických výzkumů na Ukrajině. Strach z kritiky a svobody projevu v Bruselu. Evropská unie chce zakázat Twitter. Interpelace německé AfD odhaluje bizarní LGBT projekty a jejich financování. Téměř 500 000 eur pro LGBT a romantické uprchlíky v Sasku. Nejskorumpovanější evropská vláda má být financována z peněz Evropské unie. Kvůli obnově Ukrajiny bude český daňový poplatník finančně krvácet. USA a Evropská unie dále prosazují mezinárodní pandemickou smlouvu. WHO by měla mít možnost výrazněji zasahovat do národních práv v případě pandemii. Německý ministr hospodářství Habeck v Kataru ohledně dodávek plynu. Plyn z Kataru jen za hodně peněz a pozor, jen pro Němce. Spolupráce s drogovými barony a Georgem Sorosem, kampaň amerických demokratů, byla financována zisky z biolaboratoří. No a Rusko se, jak jsem říkal, chystá vystoupit z WTO a WHO. Ale pojďme zpátky k Evropské unii. Ta chce dát Ukrajině 500 000 na těžké zbraně. Ukrajina je masivně dále vyzbrojována ze zahraničí. Kdo jsou potratoví extremisté? Protesty proti extrémně katolickým soudcům ve Spojených státech amerických. Christine Lagardová zůstává v otázce obratu úrokových sazeb vágní. Kdy dojde k obratu úrokových sazeb? Šéfka Evropské centrální banky opouští ve zmatcích zmítající se Evropu.
Dodávky zbraní na Ukrajinu přes Maďarsko, tak ty jsou stále vyloučeny. Maďarsko obnovilo nabídku na pořádání mírové konference. No a obětí vlastní propagandy, tak tou se stal očkovaný Bill Gates, který dostal koronu. Německý bioprogram nezávislý na USA v uvozovkách. Zapojení německého Bundeswehru do biologických výzkumů na Ukrajině. Ruské ministerstvo obrany zveřejnilo dokumenty, podle kterých se má německý Bundeswehr podílet na biologickém výzkumu na Ukrajině. Moskva tvrdí, že již nelze argumentovat čistě civilním charakterem výzkumu. Německý program biologické bezpečnosti Spolkového ministerstva zahraničí je společně řízen německou společností pro mezinárodní spolupráci, takzvaným Gesellschaft für internationale Zusammenarbeit, institutem Roberta Kocha, institutem Bernharda Nochta pro tropickou medicínu, institutem Friedricha Löfflera a ústavem pro mikrobiologii německých ozbrojených sil. Jak uvádí GIZ na svém webu, německý biologický výzkum probíhá ale i v dalších zemích. Ústav pro mikrobiologii německých ozbrojených sil v Milbertshofenu u Mnichova v současné době provádí projekty v Gruzii, Kazachstánu, na Ukrajině, v Tunisku a v zemích sahelské oblasti. Jak uvádí na svém webu například IMB. V úterý 10.5. generál poručík Igor Kirillov z ruského ministerstva obrany obvinil německou vládu z provádění vojenského biovýzkumu na území Ukrajiny. Německá spolková vláda od roku 2013 udržuje svůj vlastní program biologické bezpečnosti nezávisle na Washington, tvrdí dále Kirillov. No a Moskva má mít dokumenty, podle kterých biovýzkumníci Bundeswehru získali v letech 2016 až 2019 přes 3,500 vzorků krve z 25 oblastí Ukrajiny pro výzkumné účely. Ukrajinským partnerem Bundeswehru je podle IMB Institut experimentální a klinické veterinární medicíny v aktuálně bojovém Charkově. Ruské ministerstvo obrany viní Charkovský institut mimo jiné z toho, že s Pentagonem zkoumal viry ptačí chřipky, kterou mohou ptáci šířit i za ruskou hranicí. Ruská obvinění mají být zcela ze vzduchu, jak řekl pro německou televizi Deutsche Welle 3. května šéf mnichovského Bundeswehr Institut profesor Roman Wölfl. Wölfl zná laboratoř v Charkově, kde se zabývají nemocemi hospodářských zvířat, jako jsou krávy nebo prasata. Podle Deutsche Welle Wölfl vysvětlil účast Bundeswehru speciálními technikami, které umožňují rychlou reakci na vypuknutí nemoci. Tak a nyní se dostaneme k tomu slibovanému Rusku, takže chviličku vydržte, já si to tu musím nalistovat, už to mám. Rusko se chystá vystoupit z WTO a WHO. Do ruského parlamentu byly zaslány návrhy na ukončení členství v mezinárodních organizacích. Dolní komora ruského parlamentu, státní Duma, podle místopředsedy Piotra Tolstého plánuje projednat možné vystoupení země ze Světové obchodní organizace WTO a Světové zdravotnické organizace WHO. Ministerstvo zahraničních věcí zaslalo státní Dumě seznam takových dohod a spolu s Radou federace, tedy horní komorou parlamentu, je plánujeme vyhodnotit a poté navrhnout odstoupení od nich, řekl v úterý Tolstoj. Místopředseda prohlásil, že Rusko již zrušilo své členství v Radě Evropy a na řadě je odchod z WTO a WHO. Rusko vystoupilo z Rady Evropy.
Nyní je dalším krokem vystoupení z WTO a WHO, které zanedbaly všechny závazky ve vztahu k naší zemi, řekl. Tolstoj dodal, že se očekává, že vláda zreviduje ruské mezinárodní závazky a smlouvy, které v současnosti nepřinášejí žádné výhody, ale přímo poškozují zemi. V dubnu ruský prezident Vladimír Putin řekl, že nezákonná omezení uvalená na ruské společnosti západními státy jsou v rozporu s pravidly WTO a řekl vládě, aby do 1. června aktualizovala ruskou strategii v této organizaci. Rozhodnutí přišlo v době rozsáhlých západních sankcí uvalených na Moskvu kvůli její vojenské operaci na Ukrajině zahájené koncem února. Od té doby bylo Rusko vystaveno přibližně bylo Rusku vystaveno přibližně 10 000 cílených omezení, což z něj činí zemi s nejvyššími sankcemi na světě. Tak a jdeme na další zprávu, kterou tady máme v pořadníku, protože jsem to musel přeskočit. A jdeme dál. Strach z kritiky a svobody projevu v Bruselu. Evropská unie chce zakázat sociální síť Twitter. Sotva koupil Elon Musk systém krátkých zpráv Twitter a oznámil, že zde chce umožnit více svobody projevu a méně cenzury, tak byrokraté v Bruselu propadají samozřejmě panice. Pokud Twitter zruší cenzuru, bude úplně zakázán, vzkazuje eurokomisař z Bruselu. Byrokratům zabralo spoustu času a úsilí, aby na různé sociální sítě nainstalovali velké množství cenzorů, no aby na internetu zabránili nebo zakázali kritiku Evropské unie nebo kritické názory na Evropskou unii. Platí to jak pro YouTube, stejně jako to platí pro Facebook. No a v Německu se pochybné sdružení, vedené vysoce kontroverzním bývalým informátorem z Ministerstva státní bezpečnosti, postavilo do čela těch, kdo cenzurují, banují a odstraňují odlišné názory. Takové cenzurní běsnění, pohrdání svobodou projevu, se zatím vztahuje i na Twitter. Dokud byly kritické hlasy cenzurovány, uživatelské účty těch, kteří kritizovali Evropskou unii a další vlády, byly blokovány a dokonce smazány. Zástupci tradičních starých stran a Evropská komise byli nadmíru spokojeni. No od této chvíle budou hodiny na Twitteru tikat trochu jinak. Alespoň to před převzetím sliboval nový majitel sociální sítě Twitter Elon Musk. A vypadá to, že chce, na rozdíl od mnoha starých stranických politiků v Evropě, následovat jeho slova odpovídajícími činy. Někteří uživatelé dříve zakázaní nebo dokonce smazaní provládními provozovateli Twitteru se již vrátili. Musk řekl, že dovolí jakékoliv vyjádření názoru. Limity vidí jen ve výzvách k závažným trestným činům. Ale to je pak úkolem orgánů činných v trestním řízení a nikoliv provozovatele platformy. No, eurokomisař hrozí zrušením Twitteru. Právě slova a oznámení Elona Muska nastartovala u předsedkyně Evropské komise Ursuly von der Leyen a jejímu aparátu začít skutečně být na poplach. Necenzurovaná kritika Evropské unie a vlád na Twitteru je von der Leyenovou přibližně stejné, jako by bylo vynechání všech koronavirových donucovacích opatření pro německého ministra zdravotnictví Lauterbacha. Evropská komise proto již přijímá preventivní opatření a otevřeně hrozí celoevropským zákazem Twitteru. Podle eurokomisaře Thierryho Bretna musí Musk dodržovat pravidla,
která jsou namířená proti svobodě projevu a která Evropská komise po dohodě s Evropským parlamentem minulý týden zavedly. Jinak bude Twitteru zakázáno fungovat v Evropě, jak řekl Breton. Tak a já k tomu jenom dodám, že Elon Musk nechal teď prověřit, kolik fejkových účtů Twitter má a pokud tam bude ten počet vyšší než je 5% uživatelů, tak samozřejmě odmítá Twitter převzít. No a důvod je jednoduchý a jednoznačný. Je to čistě technologická záležitost, protože samozřejmě ti liberálové, demokraté a zastánci té jediné pravdy a lásky, tak si samozřejmě nechali, nebo mají organizace, které na tom Twitteru řádí a tito podporovatelé režimu samozřejmě uměle zvyšují počet faktických uživatelů, což by po převzetí mohlo Elona Muska stát obrovské peníze například z příjmu na reklamy. Takže to jenom k tomu dodávám. No a jdeme dál. Interpelace AFD odhaluje bizarní LGBT projekty a jejich financování. Někomu se může zdát toto téma nepodstatné, ale toto téma je velmi podstatné, protože nám tyto feministické, radikálně levicové organizace začaly opravdu řádit, nejenom teda v USA, ale i v Evropě, a mají obrovský politický vliv, takže z toho důvodu je nutné se o tom bavit. No a jak vypadá takové financování těchto naprosto nesmyslných a řekl bych i zbytečných LGBT organizací, tak na to se podíváme nyní například právě do Německa. 427 383 eur pro LGBT aromantické uprchlíky v Sasku. Ono totiž to, tyhle ty radikálně levicové neziskovky nefungují jen v oblasti, kterou mají v názvu většinou, ale jsou propojeny právě v různých nebo v různých směrech. Podle parlamentní interpelace AFD v saském zemském parlamentu obdrželo v Sasku, jenom v Sasku, v jedné spolkové zemi, několik sdružení LSBTIAQ hvězdička, celkem 427 383 eur na podporu asexuálních a aromantických uprchlíků. Rozsáhlý výzkum bohužel nedokázal osvětlit, jaké zdravotní problémy aromantici mají a do jaké míry potřebují podporu široké veřejnosti. LGBT politické neziskové organizace si v Německu přišly na velké peníze zaplacené daňovými poplatníky. Krečmerova tamní vláda v současné době utrácí spoustu peněz na extrémně pochybné projekty integrace žadatelů o azyl. Podle šetření AFD například několik sdružení LSBTIAQ hvězdička obdrželo celkem 427 383 eur na podporu asexuálních a aromantických uprchlíků. Komplexní výzkum bohužel nedokázal osvětlit, jaké tyto problémy mají. No a chtěli byste více příkladů, tak za radostí. V Bautznu se vyrábí mezikulturní kuchařka a mezikulturní kuchařská show za 75 619 eur. To jsou skoro 2 melouny. Na interkulturní zahradu Wizard Groft v Lipsku přiteklo ze státní pokladny 42 675 eur. Kdyby to nebyly peníze z daní Sasů, tak bych se tomuto nesmyslu od srdce zasmála, vysvětluje společensko-politická mluvčí poslaneckého klubu AFD Martina Jost. Integrace je především povinností migrantů. V současné době je dostatek německých lidí v nouzi, který potřebují naši pomoc kvůli bující inflaci. Zde by byly naše peníze více potřeba.
No a aromantici tak ti stojí přes 4 miliony korun v přepočtu. Za aromantické uprchlíky mimo jiné dostává LGBT nezisková organizace GRDEV 163 998 €. LGBT neziskovka Lesend und Schwulenverband Sachsen 95 930 € a LGBT nezisková organizace Rosalinde e.V. Leipzig 167 455 €. Vynásobte si to zhruba 25 a dostanete se na přepočty na české peníze. No a teď to, co se teďkon téma, které se týká nás všech, protože budeme platit a platit a platit. Nejskorumpovanější evropská vláda má být financována z peněz Evropské unie. Kvůli obnově Ukrajiny bude český daňový poplatník finančně hodně krvácet. Ukrajina má být obnovena z peněz Evropské unie. To nyní požaduje a chce předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen. Peníze v Evropské unii pocházejí především z peněženky německých daňových poplatníků. Do společné kasy ale přispívá i Česká republika. No a z těchto peněz má být financována nejskorumpovanější vláda v Evropě. A teď pozor. Ukrajinský prezident Zelenský má mít jmění v hodnotě kolem 850 milionů eur. Opět vynásobíme si to 25, aby jsme se dostali na české koruny. Nikdo přesně neví, odkud se vzalo. Každopádně se svými klaunskými výkony penisového hráče na klavír nemohl takovou sumu ušetřit ani náhodou. Ani dva Kličkové, jsou ty boxéři, že? Mimochodem s německým pasem, by neměli hladovět. Kromě toho jsou na Ukrajině jistě další lidé, kteří nashromáždili spoustu peněz s jejich údajně bujnou láskou k vlasti, která je opakovaně prezentována v médiích, by si mohli otevřít vlastní peněženky a peníze použít k obnově Ukrajiny. Ukrajina je ale také nepotřebuje. Má totiž štědrou Evropskou unii a její daňové poplatníky. Ursula von der Leyen chce opět utrácet peníze, nebo spíše je rovnou rozdat. Z jejich aktuálních vyjádření to není zcela zřejmé. V každém případě by Evropská unie měla poskytnout peníze na obnovu Ukrajiny. Evropská unie by za to měla dělat další nové společné dluhy. Pro připomenutí, německá CDU, tedy politická strana, ve které je von der Leyen, vždy tvrdila, že s nimi žádný společný dluh Evropské unie nebude. Ovšem politické kroky současné mluví úplně o něčem jiném. No ať už jde o dluhy a půjčky nebo dary ze společného kotlíku Evropské unie, vláda Ukrajiny, nejskorumpovanější vláda ze všech zemí v Evropě, se může těšit na teplou spršku peněz. Déšť peněz, který pochází především z peněženky německých daňových poplatníků a daňových poplatníků členských států. Protože každé čtvrté euro, které se Evropské unii dostane do rukou, pochází z již tak napjatých peněženek daňových poplatníků, kteří byli těžce otloukáni až dímáni různými daněmi a odvody. Ale jak ukázaly nedávné volby například v severním Porýní Vestfálsku, zdá se, že se mnoha daňovým poplatníkům právě zejména v Německu buď vede ještě až příliš dobře, nebo je vůbec nezajímá, že Zelenský brzy použije jejich peníze na nákup nového klavíru Steinway, na který zahraje jistě další úžasnou penisovou skladbu. Tak a proč jsem říkal penisovou skladbu? Protože na YouTube, a je to vůbec na internetu k dohledání,
Pan Zelenský se proslavil svým uměním v nějaké té soutěži Superstar, kde tančil ve vysokých kozačkách a hrál na klavír a měl u toho takovou zajímavou, lehce eroticky podkopnutou interpretaci. Tak. No a teď jdeme k dalšímu závažnému tématu, které se nás bude týkat a o kterém jsem hovořil na začátku tohoto vysílání. Spojené státy americké a Evropská unie totiž to prosazují mezinárodní pandemickou smlouvu. WHO by měla mít možnost výrazněji zasahovat do národních práv v případě takzvaných pandémií. Světová zdravotnická organizace WHO má být mezinárodně posílena, aby mohla v případě pandemií vytvářet předpisy pro národní státy. Státy, které odmítají, by potom měly být odsouzeny. Takže žádný div, že Rusko chce z WHO odejít. Jako vždy jsou mezinárodní organizace zneužívány k tomu, aby umožnili mocným státům jiným zemím diktovat to, co smí a co nesmí, co musí a co mají zakázáno. OSN se svou Radou bezpečnosti a stálými členy je toho zářným příkladem. Postiženy jsou ale i dílčí organizace. Nyní dochází k posílení Světové zdravotnické organizace WHO. Zatímco je svět okouzlen v uvozovkách Ukrajinou, v pozadí probíhají jednání mezi USA, zeměmi G7 a WHO o tom, jak lze posílit roli organizace v takzvaných pandémiích. Cílem je vypracovat mezinárodní pandemickou smlouvu. Cílem této smlouvy by měla být synchronizace boje proti pandémii prostřednictvím WHO. Jinými slovy, nesouhlasné státy by měly být přivedeny k rozumu. Hlavními tahouny těchto ambicí jsou USA a samozřejmě Evropská unie, respektive Brusel. 19. května, tedy zítra, mají přijet zástupci zemí G7 do Berlína, kde je přijme ministr zdravotnictví Karl Lauterbach. A v Německu ještě zůstaneme, protože německý ministr hospodářství Habeck byl v Kataru ohledně dodávek plynu. A zde prosím pozorně poslouchejte, protože tahleta zpráva je naprosto, ale naprosto pro Českou republiku zásadní. Plyn z Kataru jen za hodně peněz. A pozor, jen pro Němce. Německý ministr hospodářství Robert Habeck se vrátil z Kataru neoholený a usměvavý, no a zdánlivě úspěšný. Nyní ho ale dostihla tvrdá realita. Pro Německo sice dodávky plynu z Kataru vyjednal, ale pozor, předražené. A co více, za podmínky, kdy ho Německo nesmí přeprodávat do dalších evropských zemí, tedy ani do České republiky, jako je tomu nyní u ruského plynu, že? Když se vystudovaný filozof Habeck ujal spolkového ministerstva hospodářství, nedalo se Robertu Habeckovi předem vysvětlit, jak ekonomika funguje. Pak by se takovýhle fópa nestalo. Pak by tento autor knih pro děti poznal, že kapitál je jak plachý jelen. Věděl by také, jak funguje trh. A nemusel by se to teď učit na úkor občanů. Na konci března byl Habeck v Kataru. Potřeboval zde vyjednat dodávky na velké množství plynu. A na hodně velké množství. Protože v Německu hrozí, že tato nejistá surovina po konfliktu na Ukrajině náhle dojde. No a taky hrozí, že ji Rusové každým dnem můžou zavřít. A zelené propagandistické suroviny větru a slunce zdaleka nestačí. Bylo tedy ze strany Německa zapotřebí dohody s Araby. Zelený frontman pokorně potřásl rukama, koleno bylo ohnuté a fungovalo to. Potenciální dodavatel souhlasil,
Alespoň to řekl Habeck po svém návratu z cesty do státu Perského zálivu. No a jaký je výsledek? Katar, dodavatel, zvyšuje nároky a podmínky. Udělal tedy to, co by udělal každý dodavatel produktu, po kterém je vysoká poptávka a jeho nedostatek. Bod číslo 1. Německo se musí zavázat dlouhodobě. Jen trocha plynu z Kataru Arabům nestačí. Německo má získávat plyn z Blízkého východu minimálně na příštích 20 let. Bod číslo 2. Německo by nemělo plyn dále prodávat zájemcům z evropských zemí, respektive má to zakázáno. No a za třetí, cena plynu bude i v budoucnu spojena s cenou ropy. Robert Habeck všechny tři body samozřejmě odmítá. Plyn z Kataru potřebuje jen na co nejkratší dobu, aby překlenul výpadky. A Katar by měl podle něj tyto mezery zaplnit. Tomu se v Německu říká stopka. Habeck chce také plyn dále prodávat, samozřejmě hlavně do Čech, že? Pokud ho bude mít Německo nadbytek. Pozor, pokud ho bude mít nadbytek. Ve Německu se tomu říká průtokový ohřívač. A cena, ta by měla být co nejnižší. Něco takového se v Německu nazývá směšná cena. To jen Česká republika nahrává a nechává Německo vydělávat tímto způsobem například v oblasti elektrické energie. Obchodník, který dodává za směšné ceny a zákazník vydělává na dalším přeprodeji. Takhle to nefunguje ani v bazarech, jenom ve vztahu Česká republika-Německo. A rozhodně ne na světovém trhu. Na světovém trhu vládne nabídka a poptávka a ne Robert Habeck. Katar má páky ve svých rukou, vysvětluje jeden odborník. Německo nakonec bude muset souhlasit s podmínkami, aby si zásoby zajistilo. A to se všemi třemi. Robert Habeck nezná tato železná základní pravidla trhu. V lepším případě se je naučil kritizovat na levičáckém semináři. Ale to je mu teď úplně k ničemu. Protože na mezinárodní ekonomické scéně nepomáhají ani tituly v blábolech, ani podpora shromážděných médií v Německu. Zde pomáhá pouze dovednost. Ale Habeck by musel vědět, jak ekonomika funguje. A tak se kruh uzavírá. Jednání budou pokračovat na konci května. Mezitím se cena plynu šplhá do nových výšin. No a já samozřejmě to dění kolem plynu budu nyní ještě bedlivěji sledovat, protože samozřejmě je jasné, že Německo ten plyn prostě nebude moc přeprodávat. Sami ho budou mít málo. A já jsem velice zvědavej, kde bude na zimu, na podzim, na zimu, chtít brát plyn naše úžasná Fialova vláda, pokud by došly zásoby ze zásobníků. Tak, teď se podíváme trošku na Američany, protože kampaň amerických demokratů byla financována ziskami z biolaboratoří. Koncem března Daily Mail odhalil, že ruská zpráva o výstavbě chemické laboratoře Huntera Bidena na Ukrajině byla naprosto přesná. Nyní následují zprávy, že zisky z četných biologických laboratoří byly použity k financování kampaně demokratů ve Spojených státech. Zpráva ruského ministerstva obrany momentálně vyvolává velký rozruch. Recenze ukazuje, že vůdci demokratické strany ve Spojených státech stojí za vojenskými biologickými aktivitami USA na Ukrajině, jak tato zpráva uvádí. Podle ministerstva byly aktivity financovány z grantů nevládních organizací kontrolovaných vedením demokratické strany, včetně investičních fondů Clinton, Rockefeller, Soros a Biden. Taková zpráva by samozřejmě mohla být odmítnuta jako čistá propaganda.
nebýt ale zpráv z loňského března. Ruské zdroje uvedly, že Hunter Biden, tedy syn amerického prezidenta Joe Bidena, nejenže dělá pochybné obchody s komunisty v Číně, ale je také po lokty namočen v pochybných obchodech souvisejících s výstavbou biolaboratoří na Ukrajině. Tyto zprávy byly samozřejmě popřeny a rozhořčeně odmítnuty Bidenovou administrativou a celou levicovou žurnalistikou na západě. Byl to právě Daily Mail, který není nyní označován za nic jiného než za proruský deník, který poskytl a zveřejnil relevantní důkazy a důkazy na podporu těchto tvrzení. Zpráva ruského ministerstva dále uvádí, že v rámci projektu spolupracovali američtí politici také s farmaceutickými giganty Pfizer, Moderna, Merck a Gilead. Zúčastnění aktéři podle Kremlu přesunuli své operace na Ukrajinu, aby snížili náklady a měli možnost testovat nové léky, které obcházejí mezinárodní bezpečnostní standardy. Zapojení vnějších organizací umožnilo vůdcům demokratické strany vytvářet dodatečné prostředky na kampaň a skrývat jejich distribuci, jak uvedl Kreml. No, podle ruského ministerstva obrany utratili Spojené státy v letech 2005 až 2022 více než 224 milionů dolarů na biologické programy na Ukrajině. Tak a máme tady další zprávu, která se týká nás všech, peněz a Evropské unie. Protože Evropská unie, ta se prostě rozhodla v čele s von der Leyenovou, že bude rozhazovat peníze horem dolem. Evropská unie chce dát Ukrajině 500 milionů na těžké zbraně. Ukrajina je masivně vyzbrojována ze zahraničí. A nyní Evropská unie plánuje dát Ukrajině dalších 500 milionů eur právě na těžké zbraně. Celková finanční vojenská pomoc Evropské unie činí 2 miliardy eur. Podle mainstreamového deníku a mainstreamové německé televize NTV šéf zahraniční politiky Evropské unie Josef Borrell v rámci jednání ministrů zahraničí G7 oznámil, že zvýší vojenskou pomoc Ukrajině právě o zmíněných 500 milionů eur, což znamená, že by tento krok zvýšil finanční vojenskou pomoc poskytnutou Ukrajině na právě 2 miliardy. Zatímco první finanční pomoc byla určena na lehké zbraně, logistiku a zásobování, nových 500 milionů eur by mělo být použito na těžké zbraně, nakupovaných z Evropy a USA proti ruské armádě. Podle ministryně obrany německé Christine Lambrechtové financuje Německo zhruba čtvrtinu podpory Evropské unie. Tak, já tady mám jednu zprávu, kterou zatím přeskočím a jdeme na Evropskou centrální banku. Christine Lagardová zůstává v otázce obratu úrokových sazeb velmi vágní. Kdy dojde k obratu úrokových sazeb? Šéfka Evropské centrální banky opouští ve zmatcích zmítající se Evropu. Evropská centrální banka drží Evropu v pasti politikou nulových úrokových sazeb. Obratu úrokových sazeb už ale brzy nelze zabránit. Kdy přijme Evropská centrální banka opatření? Rady avšak nic než vágní narážky. Tak by se nejlépe dal popsat kurz šéfky ECB Christine Lagardové. Nic konkrétního neoznamuje. Někdy v létě by podle ní mohlo dojít k obratu v úrokových sazbách. Příští zasedání Evropské centrální banky jsou naplánována na 9. června a 21. července.
Posledních 6 let od března 2016 držela Evropská centrální banka Evropu v pasti svojí politikou nulových úrokových sazeb. Od té doby inflace stále více roste. Řada odborníků, včetně šéfa Bundesbank Joachima Nagela, nyní radí, abychom si pospíšili. Mnozí již varují před stagflací, kombinací inflace a ekonomické stagnace. To by mohlo vést k masivní ztrátě celkové prosperity a životní úrovně obyvatelstva. Dodávky zbraní na Ukrajinu přes Maďarsko, tak ty jsou stále vyloučeny. Maďarsko totiž to obnovilo nabídku na pořádání mírové konference. Maďarská vláda Viktora Orbána obnovila nabídku uspořádat mírová jednání mezi Ukrajinou a Ruskem. V této souvislosti znovu upozornila, že dodávky zbraní na Ukrajinu přes Maďarsko nebudou. Maďarská vláda Viktora Orbána v posledních 3 měsících opakovaně nabídla, že uspořádá mírová jednání mezi představiteli Ruska a Ukrajiny. Tuto nabídku obnovil maďarský ministr zahraničí Petr Szijjártó. Szijjártó zdůraznil, že Maďarsko je pro pořádání akce ideální, a to z mnoha důvodů. S Ukrajinou sousedí na Zakarpatí, kde má svou vlast i početná maďarská populace. Maďarsko a Rusko spojuje přátelství založené na vzájemné důvěře, které je nerozlučně spjata s oběma hlavami státu, tedy Viktorem Orbánem a Vladimírem Putinem. Szijjártó následně odmítl opakované výzvy Maďarsku, aby umožnilo dodávku těžkých zbraní přes maďarsko-ukrajinskou hranici. Budapešť opět potvrdila, že maďarsko-ukrajinská hranice nebude místem pro dodávky zbraní do Kyjeva. Nenechal ministr zahraničí žádné pochybnosti o postoji své vlády. Zda se mírová jednání vůbec uskuteční, a pokud ano, kde se budou konat, je zatím zcela otevřenou otázkou. Na ukrajinské straně Zelenský vydává hesla, aby se vojska postavila vojákům ultranacionalistického pluku Azova, kteří jsou v ocelárnách a jsou odříznuti od okolí. Mezitím ruské jednotky pokračují v překračování oblastí dvou donbaských republik, aby vyhnali ukrajinské jednotky, které se tam stále nacházejí. Boje pokračují také o Charkov, vojenští experti a pozorovatelé se ptají, co Putin očekává od útoků na Charkov. Mariupol má totiž strategickou hodnotu. Je to jediné velké přístavní město na Azovském moři v Doněcké republice a také by zaplnilo mezeru v pozemním spojení z Krymu přes Melitopol, Berdiansk, Mariupol do Doněcka. Charkov ale leží na severovýchodě Ukrajiny asi 100 kilometrů od hranic s Luhanskou republikou. A jdeme na další zprávu a tou je zpráva o Billu Gatesovi. Ten se totiž stal obětí vlastní propagandy, dostal koronu. Přesto Gates neopouští svou očkovací kampaň a požaduje lepší vakcínu. Zakladatel Microsoftu a potratový miliardář Bill Gates měl pozitivní test na koronavirus, přestože dostal nejméně 3 dávky mRNA vakcíny, jak uvádí LifeSite News. Měl jsem pozitivní test na koronu, trpím mírnými příznaky a řídím se radami odborníků, abych se izoloval, dokud se neuzdravím, napsal v úterý Gates na Twitter. Mám štěstí, že jsem očkovaný, ošetřovaný a mám přístup k
testování a mám k dispozici vynikající lékařskou péči, dodal Gates. V 66 letech má Gates nárok na 2 boostery mRNA, i když není jasné, jestli je oba dostal. Gates již měsíce připouští, že vakcína proti koronaviru nezabrání přenosu ani infekci, jako ve videu o v uvozovkách dokonalé vakcíně. Ačkoliv tyto vakcíny odvádějí neuvěřitelnou práci při prevenci vážných onemocnění a smrti, nechrání před nákazou, řekl Gates. Snižují šanci na infekci asi o 50%. Chceme to změnit tak, aby se nikdo, kdo dostal tuto vakcínu, již nemohl nakazit a tím ho zcela vyřadit z řetězce přenosu. Pokračoval v dubnovém videu a dodal, že takto vylepšená vakcína by měla být snazší, podávaná například prostřednictvím náplasti nebo inhalací. V dřívějších fázích pandémie však Gates mluvil o zbavení se korony a řekl, že proočkovanost by měla být používána jako standard k určení, kdy se svět může vrátit do normálu, protože brání infekci. Gates uzavřel svůj včerejší příspěvek na Twitteru s libem. Budeme pokračovat ve spolupráci s našimi partnery a uděláme vše, co je v našich silách, abychom zajistili, že nikdo z nás nebude čelit další pandémii. Tak a nyní půjdeme na poslední zprávu. Kdo jsou potratoví extrémisté? Tato zpráva je důležitá z toho důvodu, že se to teď, že se tohleto téma, ač může být pro mnoho lidí nezajímavé, objevilo a přetřáslo i Českou republikou, protože LGBT neziskovky české, a tady můžu jmenovat Jsme fair, velmi silně a velmi radikálně napadly dvě prorodinné organizace, jako je Aliance pro rodinu a Hnutí pro život. Samozřejmě, že je v tom podporují média, jak veřejnoprávní, tak mainstreamová, a více než o potraty jde zde samozřejmě zejména o politiku. A je důležité podívat se, tak říkajíc, pod pokličku. Takže se podíváme do Spojených států amerických, odkud nám tyto novosti, tím mám na mysli právě to LGBT a gender a podobné nesmysly, přicházejí. Protesty proti extrémně katolickým soudcům v USA. V návaznosti na rozhodnutí nejvyššího soudu USA zrušit zákon o potratech Roe versus Wade zazněl prudký odpor levicových aktivistů, kteří potraty prosazují. No a kdo jsou tito extrémisté? Protesty a do očí bijící hrozby proti 6 extrémně katolickým soudcům nejvyššího soudu, kteří nyní zvažují svržení Roe, včetně hlasitých demonstrací před jejich domovy, se však dali jen očekávat. A právě toto je problém. Zastrašování členů justice, kteří by měli být chráněni před tlaky stranické politiky, je to, co očekáváte a odsuzujete, když to vidíte ve zprávách. Obvykle v banánové republice nebo u soudu s mafií. To, že tyto druhy nátlakových taktik zasáhly každý kout veřejného prostoru v USA, davy u domovů starostů, policejních šéfů, soudců a nyní i nejvyššího soudu, nejsou dobré pro ústavní pořádek v USA a dá se říci, že ani pro život běžných Američanů obecně.
Kdo by před 10 lety věřil, že demokratický předseda Senátu Chuck Schumer mohl říci slovy, která nelze dostatečně často opakovat. Cituji, chci ti říct, Gorsuchu, chci ti říct, Kavanau, že jsi způsobil hurikán. Zaplatíte daň, nebudete vědět, co vás zasáhlo, pokud budete pokračovat v těchto hrozných rozhodnutích. Konec citátu. To bylo v roce 2020 a Schumer rychle ustoupil. Neměl jsem používat slova, která jsem včera použil. Nezazněla tak, jak jsem zamýšlel. Ale to, co řekl, myslel vážně a pokusil se později, aby se vyhnul rozhořčení mnoha lidí. Není žádným překvapením, že mnozí, kteří s ním souhlasí, se nyní rozhodli být tou smrští. Američané mají právo protestovat před vládními budovami, jako je nejvyšší soud. Existují však federální zákony, které z dobrého důvodu zakazují konfrontaci se soudci v jejich domovech anebo čtvrtích, kde žijí. Ve Virginii se guvernér Glenn Youngkin chopil iniciativy, aby měl k dispozici státní policii na ochranu 3 soudců – Barretta, Gorsucha a Thomase. To dělá vedoucí představitel, který věří v právní systém a nikoli v dav. Dnes Amerika potřebuje mnohem více osobností, jako je tato. Více osobností, které chápou, co je v sázce a že je potřeba jednat. Avšak to, co se v USA nyní děje, to je více než politika zastrašování. Otevřený antikatolicismus se projevil v okamžiku, kdy unikl Dobbsův návrh. Víkendové protesty radikálních skupin v katolických církvích, a nepochybně jich bude přibývat, byly projevy nenávisti k víře, té skutečné víře, a nikoliv ke stranickému katolicismu Bidena a Pelosiho, kteří si zřejmě myslí, že právo žen na vlastní volbu je vše ze zákona a proroků. Pojďme se tedy zeptat, kde je umírněný katolický prezident, když je zastrašována naše justice a jeho vlastní církev? Mlčí. Kromě doporučení mírového zastrašování a znovu vyjadřuje svou podporu jednomu z nejradikálnějších potratových režimů na světě. Tady k tomu dodatek, že dne 14.5.2022 se Bílý dům konečně vyslovil proti zastrašování, což je sice vítanou změnou rétoriky Bílého domu. Ale proč jinak ty protesty, že? Někteří katolíci naléhají, abychom se pokusili pochopit, proč je demonstranti nenávidí. Údajně jsou na vině, že chudým těhotným ženám neposkytli katolíci adekvátní podporu. To je samozřejmě velmi starý a velmi nesprávný argument. Církev podporuje více lidí, včetně těhotných žen, než kterákoliv jiná instituce. Nenávidí je ze stejného důvodu, proč lidé nenáviděli Ježíše. Připomněli jim, co Bůh chce a to, co oni nechtějí. Většina zastánců potratů, zejména mladých lidí, neví, co činí. Byli katechizováni někdy i nic netušícími náboženskými orgány, aby na krvavé mrzačení nemluvňat v děloze pohlíželi jako na zdravotní péči, která podporuje rovnost žen. Pokud je v této věci na vině církev, je to proto, že neudělala více, aby vysvětlila, proč se staví proti nejvražednějším popudům naší doby. Kombinace bezohledné sexuální aktivity s iluzí, že potrat je pouze nepatrným volitelným zásahem. Já jen připomenu, že v Spojených státech amerických, například v New Yorku, a já už jsem to tu zmiňoval několikrát, se považuje za potrat i vlastně, já tomu říkám, vražda na půl narozeného dítěte, které se prostě před ukončením porodu jednoduše zabije a prohlásí se to za potrat. Je to něco odporného, je to něco nechutného a nejde o potraty skutečně jako takové,
ale jde opět o posunutí těch hranic. Svým způsobem hysterie, která se nyní rozmohla, ukazuje, jak slepými se stali zastánci potratu. Alitův zákon, který dehonestuje Roea i Caseyho, nezakazuje potraty, ačkoliv prezident nesprávně tvrdí, že ano. Alito zdůraznil, že ústava není ani pro, ani proti potratům. Proto bylo nesprávné, aby soud v Roe zrušil platnost různých státních zákonů. Státy, nikoliv federální vláda, mají zákonnou pravomoc povolit, kvalifikovat nebo zakázat potrat. Toto lze nazvat jen stěží extremistickým katolickým přístupem. Kdyby Alito a soudci, kteří ho následovali, chtěli, mohli vyhlásit ústavní ochranu života v děloze. Většina zastánců potratu by tomu dala přednost, protože je to v souladu s nejlepšími právními i morálními zásadami. Nyní však, pokud závěrečný návrh obstojí, je alespoň uznatelné, že interrupce není jen zdravotní péče. O morálních otázkách lze diskutovat a rozhodovat o nich lze ve státech bez federálního zasahování. Toto dočasné řešení rozčiluje zastánce potratů, kteří by rádi vymítili myšlenku, že je o čem diskutovat. Proto extrémní zastánci potratů protestovali v katolických kostelech na Den matek. Avšak jedná se v podstatě o kompliment. Svými protesty totiž uznávají, že církev předložila nejdůležitější a nejpřesvědčivější argumenty, proč si děti v lůně zaslouží ochranu. Protikatolické protesty jsou něčím, o čem si Američané mysleli, že je v jejich zemi, která vyznává náboženský pluralismus, nedávno překonáno. Takové hrozby pro náboženské instituce dnes existují pouze v absolutistických tyraniích, jako je Čína, v zemích na Blízkém východě a v Africe, kde má militantní islám svobodnou vládu, anebo v zemích, jako je papežova vlast Argentina, kde skuteční extremisté, radikální feministické skupiny zapalují katolické kostely, které musí být chráněny katolíky, protože policejní síly na tento úkol nestačí. Kdo jsou tedy v tom všem skuteční extrémisté? Ti, kteří se jakkoliv nedokonale snaží následovat slova Ježíše Krista, tedy milovat své nepřátele, tedy ty, kteří nevědí, co činí? A nebo jsou to ti, kteří se na veřejnosti vztekají a aby se prosadili, snaží se zastrašit ty, kteří byli zákonně dosazeni do úřadu? Amerika by se měla veškerými silami bránit jejich zastrašování, ale křesťané se za něj měli také modlit. A měli by se modlit také za nemocnou Ameriku. Tak, samozřejmě toto je těžké téma, ale já jsem toto téma zmínil právě z toho důvodu, abych poukázal na to, jakým způsobem se v podstatě demokracie hroutí a můžeme říct zhroutila. Protože svoboda náboženského vyznání, pluralita názorů, všechno a další věci, které do toho zapadají, všechno je nyní mazáno, ničeno a likvidováno. A to v zájmu právě výplodů těch ideologických politických neziskových organizací. Vážení a milí posluchači, to je ode mě pro dnešek ze zpráv Geopolitan vše. Já se na vás budu opět těšit v pátek a v pátek vám i řeknu, jak dopadla poslední anketa, protože ta byla velice, řekněme, velice zajímavá, už tím, kolik lidí se jí zúčastnilo. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer a za půl minutky příjemný poslech dalšího pořadu na Svobodném rádiu.